A co takhle nějaká modlitbička tady, když jsme u toho kostela, tak... Já zase na ty kostelní tak nejsem, to spíš děda byl. Jo. To spíš děda byl, já tak jako spíš trochu tvrdší muziku poslouchám, no, tak kabáty a různě jiné. Jenom se ptej, kolem plameny tančí, proč je tady divnej chlad? Nepospíchej, kdo tě zavede zpátky a kdo při tobě bude stát? Víš, já... Kolik lidí s tebou přijelo? Celý zájezd jsem si vez. Dobrý, teda to je atmosféra, to je kotel. Petře, ty máš rád zvířátka, hezky se k ním chováš. Řekni nám nějakou historku se zvířátkem. Samý morbidní historky máme. No teď jo, to je dobrý, k tomu Big Beatu to patří trošku. Ke mně se to hodí, že jo? No tak to bylo, že jo, tak já se to půjčím teda. Měli jsme křečka, 3 dny nebyl k nalezení. Táta miloval chleba s máslem, s medem, rozumíš? Nabral 4-litrovou sklenici, křeček na žlici. Táta řval potkán, máma ho šla koupat, fénovat, líčit. Křeček přežil. Tak to byl Petr Kovář. No, tady by to v té soudní síni skoro chtělo tady Perryho Masona, jo? Aby prostě vysvětlil a řekl. Bylo jasno, no. Je to těžká volba, mě zaujalo. Jednak už výběr té písničky. Já si pamatuju z dětské četby na babičku a vzpomínám si, že vždycky ty děti obdivovaly tu babičku a právě pak se mi líbilo, že vznikla písnička o divé Báře, no. Tak já to je zajímavé. Já si připadám normálně. Fakt. Jako babička, ne? Ne, to vypadáš dobře. Jako divá Bář. Ale děkuju, rupí. Pak mě zaujala ta práce na jevišti, to bylo úžasné, no, že z toho nespat. To je z fotbalu. Jo? Tak už jsem na to dlouho nekoukal, na ten fotbal. Na to. To jste útočník, nebo? Ne, já se na to jenom koukám. Jo. Ale dobře to okoukám. Ale jo, to je... Klid. 9. Karel Voříše, 9 bodů. Děkuji. Já musím tedy říct, že po té předešlé písničce, to byl pořádný odvaz tohle, jo. Tam to bylo takový prostě krásný text, člověk se tak prožíval, já jsem skoro plakala. Tak ono by to bylo taky divný, kdyby slečna tady při té písničce mávala vlasama.
lítala, ne? Řekni jako odbornice. Ano, ano, ano. Nebo jak jste myslel, no. No. No a... Dvě malá křídla, to nejsou. Kde jsou? A s tímhle tím člověkem... S tímhle tím člověkem mám potom říkat vážné zprávy, jo? Jak to potom jde? Kolik tam? A oni mě ovlivňujou. Oni mě ovlivňujou. 10 není. Na můj zájezd nebrat v potaz. Ne, dobře, já se ani ovlivnit nenechám. Nikdy, jako. Já mám vždycky svoji hlavu, svůj názor a shodou okolností ho mám úplně stejný jako Karel, 9. Nikol Lenertová, 9 bodů. Tak tež děkuji, no. No? Jsi odbornice, řekni slovo. Já jako odbornice, bylo to dobrý teda jako zpěv. Tak já vás teda nesklamu a 9. Nikola Šobichová za skupinou Holky, taky 9 bodů. Petře, pozdravy, letí kam. Děkuju. Pozdravy hlavně děti, manželku, rodiče, přátelé, co mi fandili. Díky moc a mějte se, čau. Petr Kovář. Žádnej ne.